Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Dnes máme neděli 23. září a já vás vítám tady z televizního studia Saska, protože i dnes nás čeká losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 78, 17, 58, 14, 40, 74, 77, 3, 56, 64, 19, 5, 60, 55, 61, 54, 70, 59, 35, a 16. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Jedna, čtyři, sedm, devět, osm a nula. Dnes byla tažena tato čísla 3, 5, 14, 16, 17, 19, 35, 40, 54, 55, 56, 58, 59, 60, 61, 64, 70, 74, 77 a královské číslo 78. Šance milion 147 980. Vážení diváci, pokud jste vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.